jsme se loňský rok rozhodli zúčastnit se nové rally, kterou měli jsme již v obzoru a tentokrát jsme ji zrealizovali, byli jsme první Češi, kteří jsme tam jeli. Jeli jsme na rally do Afriky, která končila v Dakaru, Afrika Eco Race 2011. Byl to 3. ročník, organizuje ho René Meč spolu s panem Schlesserem. Dělají ho vlastně v duchu těch prastarých tradic, ze kterých vlastně vznikl v roce 79 závod Paříž-Dakar. Cíl byl u Růžového jezera, to je jako každým rokem býval na Dakaru. My jsme tam vyjeli s naší opravenou Tatrou, s Vojtou Morávkem. Jsme jeli s Tatrou 815 4x4 typu 2T0 R45 a díky hlavnímu konstruktérovi Radkovi Smolkovi jsme ho vlastně představili, vylepšili. A musím říct, že to auto se v terénu jako jeví jako velmi dobré. Má velmi dobré jízdné vlastnosti, je lehčí, má dobré rozložení hmotností a když si člověk dává pozor, tak se ani nepřevrací. A ještě měli jsme novinku, měli jsme asistenční vůz s Petrem Čapkou a Marianem Pavlíkem a podařilo se nám domluvit s pořadateli pro nájem asistenčního vozu 6x6, takzvaného kamionu Balé. Je to kamion, který sbírá odpadlíky a pomáhá nešťastníkům, kteří vlastně zůstávají vzadu v závodě, mají nějaké technické problémy a je to takzvaný zametací kamion. Hlavní ředitel soutěže René Meč to ocenil při vyhlašování výsledků v Dakaru, v hotelu a s prací posádky toho auta byli velice spokojení a z toho máme my všichni velmi dobrý pocit. A vlastně nám podpořil ten náš tým, to celé úsilí, takže jsme zanechali, myslíme si, dobrou stopu českého týmu Tater při téhle rally. Závod jsme absolvovali úspěšně, vyhráli jsme ho v konkurenci 7 kamionů a celkově jsme skončili na 5. místě. Začalo se v Château Lastour, kde byly přejímky, to je jižní Francie u Narbonne. Přejelo se do přístavu, do Almérie, kde se nalodilo a trajekt převezl loď do Nadoru. Tam první etapa byla úzká marocká etapa v takových horách, v kameních a tu jsme celkem dobře zvládli. Já jsem se snažil jsme se snažili neudělat chybu, neudělat navigační chybu, neudělat jezděckou chybu a překonat tu první třetinu toho závodu. Jak se člověk jako nastartuje to závodění, protože opravdu rok jsme opravovali vůz, spravovali, přestavovali vůz pro kolegu Azeveda a vlastně to byla podle mě zásadní věc. No, tu první třetinu závodu neudělat nic špatného, což se povedlo. To jsme zvládli a přišla ta druhá třetina, to byla konec Maroka a začátek Mauritánie. Tam byly nějaké kamenité pisty hodně a byly tam i začátek Idun. A tam se nám povedla zajet jedna etapa, kde jsme skončili celkově 4. A pak přišla ta třetí třetina a ta byla závěrečná, řekl bych, dunová, písková, kde jsme měli štěstí, protože se nám předposlední etapu stala taková patálie s naftovou trubkou, která se nám utrhla o keř a nám vytekla jedna nádrž nafty. No. Naštěstí jsme to zjistili ve správný moment, takže to, co nám zbylo, ta nafta nám stačila do cíle a víme teďka, že nám tam zbylo 20 litrů. No. My jsme měli štěstí, což je taky potřeba někdy při těch soutěžích. Takže štěstí při nás stálo, ano. Což je dobře. Takže někdy ani to štěstí, bez toho štěstí a bez toho všechno se jet nedá. A dneska tady bylo všechno, bylo tam dobře jetý, štěstí, no a výsledek se dostavil. Že?
té druhé a třetí třetině toho závodu se vlastně objevily docela nenápadné kopečky písku, a to jsou duny, které jsem si teda zprvu myslel, že se dají lehce přejet, ale hodně jsem se mýlil, protože při prvních nájezdech a pokusech o přejetí jsme docela byli zabržděni tou měkkostí toho písku, docela jsme zapadávali. Ale musím říct, že nikdy jsme nevystoupili z kabiny, aby jsme museli házet lopatou a dávat výjížděcí plechy, takže vždycky jsme se z toho s Tatrou vyhrabali ven. A celkem pak, jak si člověk na to zvyknul a trochu se otrkal v těch dunách, tak už to velice pěkně šlo. Když člověk správně podhustil, správně nařadil a uzavřel ty závěrky těch diferenciálů a hlavně v těch dunách se jel opatrně a myslel na to, aby se nepřevrátil na bok. To je věc, která se často stává. Taková věc se stala našim kolegům závodníkům, kterým jsme potom pomáhali je stavět zpátky na kola. Všech 5 kamionů, nebo 6 kamionů, co tam bylo, včetně kamionů Balé, a pomohli jsme jim se vrátit vlastně zpátky jako do závodu. Ty duny byly překrásné, to byly velký dunový pole, že? Dunový pole 3 kilometry, přestávka, zase 3 kilometry, 5 kilometrů, 10 kilometrů. Daleko zajímavější byly ty přejezdy na kurz, že jedete 30 kilometrů kurzem 125. A teďka to je cestou necestou, jo? To se tady vůbec 30 kilometrů, to jak byste si vlastně tady natáhli přímku. Tak po takové přímce musíte, jo? Ať je tam cokoliv, jo? A musíte to dodržovat ten kurz, jinak se ztratíte. Jo? A trefit se po 30 kilometrech v pumpě a k baráčku. Ano. A žádný stopy a zelená, jo, byla tam hodně zelená ta poušť. To totiž nikde jiný nezažijete jenom v Africe. Jo? Že můžete 40 km území nikoho a ničeho, nějakým kurzem a dojedete někam a tam máte právě vybít a tam se máte dát zase jiným kurzem někam a tomu se říká ort pist, jako mimo pistu. A to je to, jako řekl bych, to nejkvalitnější závodění. Co se týče pořadatelství, nemáme k tomu žádných výhrad. Myslíme si, že to zázemí, které tam oni vytvořili pro nás, pro jezdce, bylo přivětivé, bylo dobrý a my jsme byli spokojení. Takže já za navigaci musím říct, že ty roadbooky, které byly pro tu trať připraveny, byly nejpřesnější a nejlepší zatím, co jsem se já za kariéru a tak 10 let, co jezdím, tak to byly nejlepší roadbooky, kdy byly postaveny. Ty tratě byly přesně zmapované, dalo se přesně podle nich jet. Já jenom můžu chválit, co se týče navigace. Samozřejmě navigace byla těžká, protože je tam málo aut a jezdili jsme vpředu mezi první 5, to znamená, nebylo žádných stop. To znamená, stopy jsme se hledali sami, hledali jsme svou cestu, takže třeba celý den nebo půl dne jsme nikoho nepotkali na cestě. A ta Afrika je krásná, jsou to pláně, kde se dá jet desítky kilometrů, ne jako v Argentíně, kde vlastně jsou ty cesty utopené ve vegetaci. Tady vlastně ty pláně se dají použít na všechny směry, takže každý si najde tu svoji cestu tak, jak mu vyhovuje. Vyjížděli jsme ráno v 8, 9, etapy končily kolem 4 hodiny odpolední, to znamená, na tu údržbu byl čas, chlapi měli na údržbu za světla, což je velmi důležitý, protože při Dakaru vlastně ty kamiony a i ostatní odjíždějí někteří kolem poledne, 1 hodina, 2 hodiny se startuje, dlouhý přejezdy, dlouhé rychlostky a přijíždí se dlouho v noci a ta údržba je v noci špatná, že jo, prostě tady to bylo výhodné, že se dojíždělo za světla. Bylo to taková šikovná rally, taková kulturní šikovná africká rally, pohodová. Fakt dobrá. My víme, že ten velký Dakar odešel z Afriky kvůli bezpečnosti. Jo. Že tam vlastně bylo nebezpečno pro nás, pro závodníky. Ale zase po zkušenostech z ledna, co jsme vlastně jeli teďka tu soutěž, tak jsme vůbec nenarazili na žádný problém. Ten konvoj celý té Africa Race jako
obsahoval 400 lidí a hlídali nás vojáci, hlídali nás policajti a žádný problém jsme nezaznamenali. Ta organizace klapala tak, jak měla. Klapala velmi dobře, no. A co jsme nikdy na tom Dakaru nějak moc nezažil a neregistroval, byla ta vzájemná pomoc, ta soudržnost, jo, ta kooperace. Jo, že se někomu něco stane, tak se mu to jde třeba pomoct vyřešit. Jo. Když jsem jako já měl nějaký malý problém, tak jsem šel za ředitelstvím závodu a to mi pomáhalo řešit ten problém. Jako se říká malý Dakar a velký Dakar a bylo to málo těžký a hodně těžký. Takže Chagin potřeboval 48 hodin na vítězství v Dakaru a my jsme potřebovali 47 hodin na vítězství v Africa Race. To znamená, že co se týče dílky závodění a velikosti ty rally, tak si myslím, že je to skoro stejný. Samozřejmě Dakar byl větší, protože tam těch přejezdů bylo víc. Tady se to jmenuje Africa Eco Race, ne z důvodu ekologických, ale ekonomických. A právě ta trať byla postavená tak, aby těch přejezdů bylo co nejméně a bylo hodně těch rychlostních vložek a nikdy mě to nenapadlo, až když jsem se na to teďka díval, tak vlastně ty kamiony najeli na Dakaru o hodinu víc, než jsme najeli my, takže z tohohle se dá usuzovat, že nevím, jak to bylo obtížností, ale dílky ty soutěže v rychlostních zkouškách jsou ty dvě soutěže úplně srovnatelné. Co se týče dalšího fungování týmu, máme tým, máme vozy, budeme je opravovat, připravovat na další závody. Máme nové poznatky, něco se nám malého dělo na této soutěži, jo, i na té velké soutěži. V Americe se nám něco dělo. Zkusíme to vyhodnotit a udělat z toho nějaké záběry a ty auta vylepšit a zase je zrychlit. Určitě nesmíme zapomenout vzdát díky našim hlavním partnerům, což je hlavně firma Livescore, která nás dlouhou dobu podporuje. Další velkou firmou je firma Tatra, Ferodo, Manfilter. Všem patří obrovské díky. Bez těchto partnerů bychom opravdu stěží realizovali naše plány. No je potřeba podělat všem partnerům, i těm nejmenším, že bez nich doopravdy by ta soutěž nedopadla tak, jak dopadla a nemohli bychom se ji účastnit. A i každý, i ten malý náš sponzor je pro nás důležitý a všem moc děkujeme a doufáme, že jsme jim udělali aspoň tím výsledkem radost, že ta naše činnost vedla k tomu, k čemu byla určená, to znamená propagaci těch výrobků, propagaci těch jejich výrob, těch jejich činností a my jim znovu musíme poděkovat. A věříme, že jejich náklonnost zůstane pro náš tým i do budoucna. Součástí našeho týmu byli ještě dva novináři, Vojta Morávku a Honza Husáku, kteří dělali úžasný zpravodajství denní a to jste mohli sledovat na internetu. Fakt jim patří velký dík za to. Stejně jako klukům z asistence, kteří každý den vlastně nám brali práci, že jsme nemuseli opravovat, protože to pro nás tady ta asistence byla novinka. My jsme s Vojtou většinou jezdívali bez asistence na Maroko, na Tunis. No. Teďka to dělají kluci výborně a jim taky patří velké díky. Stejně jako klukům z toho kamionu Malé. A všichni my, jako těch náš 8 členů týmu, udělalo velmi dobrou práci. Tak bychom měli poděkovat všem fanouškům, že nám fandili a že nám drželi palce a že se to povedlo. Takže všem, kteří nám fandili, těm děkujeme samozřejmě taky nejenom těm našim sponzorům, ale všem, kteří nám drželi palce, protože je drželi docela dobře a správně a výsledek se dostavil. Po těch letech se dostavil dobrý výsledek. Takže děkujeme všem. Díky moc.